Od pravého poledne byly pro návštěvníky otevřené brány areálu. Na ty nejmenší čekala dětská oáza s cirkusovým šapitou a bublinovou školkou. Nechyběl ani speciální kolotoč. Tak trochu akrobatické kousky předváděli klauni, kteří měřili přes 3 metry. Jediný člověk na světě to dělá. Tisíce diváků sledují unikátní show a pozor! Původně scéna pro děti zapojila do svých hrátek i řadu dospělých. Děti si tady dnes můžou vyzkoušet krásnou cestu pralesních disciplín. Jsou tady cirkusové dovednosti, jsou tady klauni, jak vidíš, žongléři a akrobati. A co se lidem nejvíce líbí? Přeci já. Zatímco malé i velké děti si hrály v dětské oáze, pro dospělé byly připravené pivní soutěže na Beerfest scéně, o které byl nebývalý zájem. Mezi soutěžemi mohli návštěvníci vidět, ale i zakusit sílu železného zekona. Musíme často mnohé neuspokojit, protože soutěží je pár a soutěžících by bylo hodně. My tady na těch soutěžích sbíráme finalisty, kteří jsou nejúspěšnější a postoupí do finále. Budou soutěžit o 30-litrový sud piva s novou značkou Radegas 15 stupňů Fajrond. A právě pivo Fajrond teklo proudem. Nenašel se člověk, který by hořký nápoj neochutnal. Fajrond, to je velice dobré, husté, tmavé, krásné a vynikající pivo. Všichni, co jsem slyšel, že tady pijou 15, že se jim podlamujou nohy z toho piva. Velice kvalitní to pivo a chutná mi hodně. Hudební páteří celého dne na pivní scéně byla kapela Blav. Nejen pro seniory byla připravena šlágr scéna, na které návštěvníky čekal 5-hodinový hudební maraton. Jedním z účinkujících byla i třinecká kapela Legendy se vrací. Musím říct, že jsme samozřejmě zvolili repertoár, který znají posluchači televize Šlágr, to znamená staré osvědčené československé nezapomenutelné hity 60. 70. let. To jsou všechno písničky z prvopočátku rockové muziky, akorát, že dnes připadají někomu, že už zlidověli a že prostě jsou třeba, řekněme, i pro ty starší a pokročilejší. Ale můžu vám říct, že i když tyhle ty písně zahrajeme kdekoliv jinde v rámci regulárního koncertu, s rokovým nábojem a nádechem, tak mladí od 18 od 20 let prostě i na tyhle ty písničky tančí, trsají, baví se a ta nálada je fantastická. Ono to ostatně bylo vidět i mezi těmi fanoušky, kteří v tom šíleném počasí, protože opravdu bohužel letos sutnickému dně počasí nepřálo, přišli, fandili a mají mou obrovskou poklonu, že jich tam zhruba 700-800 vydrželo prakticky po celou dobu toho koncertu, to je 5, možná 6 hodin. Další ryze hudební scénou bylo pódium u lesa. Zde se představilo několik interpretů, které poslouchá mladší i starší publikum. V podvečer vystoupila česká poproková kapela Turbo, která hraje od roku 1981 až do současnosti. Zahrali jsme samozřejmě jednu písničku, tu stěžení z nového alba Žár, na kterou jsme natočili videoklip, tak jsme si řekli, že ta by tady zaznít měla, Vrať se do snu. A jinak jsme hráli pochopitelně všechny ty největší pecky z celého toho průřezu Turbo. Za celých 33 let. Třineští jsou vždycky dobří, vždycky skvělí a byli tady nejenom z Třince, ale viděl jsem tady dokonce lidi z Polska, dokonce jeden z Varšavy a jsem strašně rád, že dojeli i za tak nepříznivého počasí. Skupině Turbo vystoupil Lipo, ten je nejen rapper a básník, ale taky režíroval několik videoklipů, například Na věky od Tomáše Kluse a Anety Langerové. Všech 10 písniček, které na koncertě zazněly, s ním zarepovali i jeho faninky. Celý Třinec se mnou! Těšíme! Cítíme! Otroci svobody, zaklidnosti, jesero! Nestěšujeme si, že zrovna nás to potkalo! Pojďme, běžíme! Cítíme, ale nevíme co.
Lipa na pódiu vystřídala talentovaná, teprve 20-letá Debbie. Nejprve však společně zaspívali hit Ležím v tvé blízkosti. Sdílíme stejného producenta, tak jsme se vlastně k sobě dostali pomocí úplně širé náhody a to bylo to, že jsem zapomněla kdysi bundu ve studiu nahrávacím a jenom jsem si šla pro ní zpět a on tam nahrával písničku a napadl nás úplně jako třeba ten refren zaspívat v angličtině a že bych to byla já, která by to takhle pojala, tak taky hodně širou náhodou a vlastně se to docela povedlo. Ve Staré Werk aréně se na Hutníku odehrály pouze dva koncerty. O ten první se postarala kapela Divoký byl. Koncertní šňůru Hutnického dne už tradičně zakončil půlnoční ohňostroj.